What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. They can never break us down, cause we're golden. Takže, ahoj, ahoj, já vás všichni zdravím a tak vítám u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to teda není můj replay, ale hráče Dillards. Jednak děkuju za zaslání, protože to jistě bude docela pěkná bitva. A oznamoval jsem, že bude taková miniserie, no možná větší série komentovaných divánských replayů, jelikož jsou ty korona prázdniny a já nemám co dělat. A jelikož se většinou ujeli, tak budou teda z telefonu. Na telefonu od Koruze docela v pohodě, takže bych řekl, že s tím asi nebude problém. Takže Dillard sedí v tanku Defender Mark 1 na mapě Canyon. S tím, že má Defender docela hodně tvrdou věž, tak si nejel na dobrou pozici na střed. Hnedka sfarmil jela strojku a poslal jednu ránu 49, takže probil vlastně tři rány z klipu. 3-4 není špatný. A teď se teprve spotou enemy tanky. Jeden se spotl dva, takže Liberta s Husou jsou vpravo. Je strojka vypadá, že pojede asi taky doprava. Teď se v tenhle moment spotuje i Helsing s Tigrem. Teď nevím, jak trefil toho Helsinga. Měl docela štěstí. Tiger tam stojí jak idiot a nechal si poslat jednu ránu. Každopádně zase má, myslím, dvě ze 4 probití. Tak je docela not bad. A už Dillard už má v tenhle ten moment legendary spotting. Spotnul celý tým. Teď má před sebou CDCčko. Dělá dobře, že se ubává dozadu tady na pozici. Jak vám to popsat? Tady vlastně skryje podvozek a CDCčko ho neprobije do věže. Jak jsem říkal, Defender má neskutečně silnou věž. Na metku až hodně moc. Takže bohužel neprobil třetí ránu do CDCčka. Jak záhadně to spadlo do pásu a náboj neprošel. Každopádně 2 ze 3 tam jsou. Tím, že si sjel tady na pozici za tady ten vlastně haldown, takový malý kopeček, tak ho CDCčko neprobilo, což ho myslím na konci i zachrání, že mu ty HPčka zrovna je bude potřebovat. Každopádně CDCčko ho objelo. Oni v tenhle ten moment, respektive náš tým, jak bych to řekl, Bulldog s 13.75, to je myslím četa, ti to nezahráli úplně dvakrát nejlíp. Oba dva jsou na ránu, jeden z nich teď už brzo umře. By the way, s tím, že jsem úplně moc neřekl o tom tanku, sám Defender Mark 1 nemám. Nějak extra jsem se o něj nezajímal. A to je moje první bitva, kterou s tím tankem vidím, nemám ji ani připravenou. Takový můj first feeling. By the way, hra už se vyvíjí na 0-2. Teď jsem si myslel, že nebude mít CDCčko v klipu, ale zase tího docela nepřipravenýho a hlavně ho zapálil. CDCčko už asi nemělo více účelák, nebo nevozí hasičák. Každopádně to bylo hodně pěkný, teď ten zápal, ten mu docela dost pomohl. Kdyby lowrolloval, tak by ho myslím ani nedal na ten klip. 49, to podle mě hrá asi na mobilu, protože to je docela zmatená. Než se stihla přeorientovat tady na dealerce, tak jí poslal 2 rány, 49 ze hry. Hra se konečně obrátila na 4-3, z 0-2 na 4-3 za docela krátkou chvíli. Ale no, teď umírá, co umřel, 3-4, bohužel. Tenhle ten moment je to sice vyrovnaný, ale no, tak můj enemy team má 2 heaveny, prakticky jednu. Teď byla na fullu to Husa. Bohužel Dillards byl docela dost greedy, nechal si tu jednu ránu poslat, teď se mu hodí to, že ho to CDTčko netrefilo. Ale jak jsem říkal, je to 4-4, jenomže Charioteer, nebo co to tam mají, jo, Charioteera mají, ten je prakticky na ránu a CDCčko je, teda, objekt 252 účko je na 2. Takže Dillard se tady sfarmí IS-3, dobrý 8 HPček, nevím, jak neprobil to zadní kolečko, každopádně dopíná IS-3, hraje 5-5, Husa má ale pořád 1000 HPček, Dillard má na 2 klipy, s tím, že náš objekt už je jenom na jednu jedinou ránu od kohokoliv a Dillards taky. Což je docela nepříjemná situace. Každopádně Tiger teď myslím bude dingat 252 účko. O, teď to byla smolná rána, nevadí. Já jsem myslel, kdyby mu dal high roll, tak by ten Tiger mohl padnout už teďka. Každopádně nevadí. Teď myslím zase Tiger dinga 252 účko. Ten tank je docela strong, když facehugujete. Ta věž proběhne jenom kopulky. Tenhle ten moment Husa docela prodala bitvu. Docela hodně. Tím, jak se otočil a střílel potom Tigrovi, teda 252 účku, který stejně zabil ten Tigr 2, pardon. Mám sucho v krku. Nemám tady u sebe pití. Každopádně Husa to docela prodala. Byla v té situaci, že může vyjet na Dillardsa. Ať jí dá celý klip, tak ho mohla dopnout. Ale jakož se otočila, on jí ten jeden klip dal úplně celý. A v tenhle ten moment už jenom na 2 rány. Teď ta rána byla docela smolná.
Uvidíme, jak to dopadne. Husa by ho neměla, myslím, probít do té věže. Oh, Tiger ho objíždí. A teď měl Dillard hodně velký štěstí s tím, že ho Tiger dengnul, protože i když Defender Mark 1 má hodně silnou věž, tak Vanna pořád prochází. A hraje 6-6. Dillard, kdyby vlastně nechtěl, tak to může vyhrát v pohodě na body, ale on je pořád greedy. Teď nevím, jestli Husa bude střílet, nejsem si tím jistý, jelikož ona sice nemá, tak teď nevím, jak ta rána prošla. Každopádně Husa dingá věž, on to zahrál docela dobře. S tím, jak couvil, kdyby tam zůstal, tak by ho podle mě trefila do předku, normálně do korby a tam by ho probila. Každopádně Dillard si se zariskoval, ale ten kill měl, je to jeho pátý kill. 5200 poškození, za mě hodně hezký M-ko, válečník, tady Red Lake, že jo, 5 kilů máme, high caliber, no v 5000 ještě aby ne. Průzkumník, já jsem to říkal na začátku bitvy, on spotl prakticky celý enemy tým. Se koukneme, co dělal ten tým, jak jsem říkal, M41 Bulldog s 1375, ti skoro nic nezahráli. 1375 vůbec nic, to stejný KV4, když máte KV4, která docela slušně dinga, tak nevím, co v té bitvě dělal. On zahrál vlastně přes polovinu celého týmového poškození, což je docela hodně slušný. Bitvu solidně tam potahal. Každopádně za mě je to hodně hezký výsledek. Jak jsem to říkal, asi uprostřed bitvy, možná na začátku, že budu dělat minisérii tady z těch komentovaných replayů a že jsem to dával na Instagram. Takže pro ty, co mě nesledujete na Instagramu, mám ho dole v popisku, budu rád, když tam hodíte follow, jelikož vlastně YouTube nedosílá žádný oznámení o streamech ani videích. No, o videích ještě jo, ale o streamech vůbec. Tak dávám na IG story vždycky třeba 3 hodky předem, že bude nějaký stream, takže budu rád, když mě tam začnete sledovat. A vždycky si nastavíte toho budíka na ten stream sami, když to YouTube nezvládá. Já vám jinak děkuju za sledování, děkuju všem, co dali like, děkuju všem, kteří komentují video a u dalšího streamu, který bude dneska ve 4 odpoledne a pojedeme takový duální stream s Coldstalkerem, se s váma loučím, takže čus.